Ani velmi větrné počasí neodradilo milovníky vína od setkání na nádvoří hradu v Litoměřicích, kde v pátek více než 20 lidí degustovali produkci vína zemědělského družstva Němčičky. Byl to velice příjemný večer a podle některých stálých návštěvníků vůbec nejlepší degustace v radní historii, aby také ne, když se Němčičky nacházejí na jihu Moravy. A zdejší zemědělské družstvo hospodaří na celkem 92 hektarech prvotřídních vinic. Vína tohoto vinařství se pravidelně umisťují na předních příčkách ve vinařských soutěžích u nás i v zahraničí, ale Litoměřičané se v pátek přesvědčili, že všechna svá ocenění má zemědělské družstvo Němčičky právem. Další vinařsko-kulturní akce na nádvoří Litoměřického hradu proběhne v pátek 27. července od 18 hodin. Tentokrát se můžete těšit na besedu s vinařem Zdeňkem Vybíralem z maložernoseckého vinařství svatého Tomáše, po které bude následovat koncert Věry Kláskové a jejího syna. Ti si pro návštěvníky připravili pásmo irských balad. Lístky na tuto naprosto jedinečnou akci si můžete již nyní rezervovat prostřednictvím webových stránek www.mkz-ltm.cz.